Dobrý večer. No, pojď se jedná. Ukradli mi auto. A, to už jste dneska třetí. A ještě vás bude víc. Na ty ostatní já kašlu. Kdybych to řekl já, tak byste se asi moc divil. Jméno, prosím. Žablen. Jean-Marie Žablen. Žablen. Jean-Marie. Dobrý večer, doktore. Omluvte mě laskavě, ale dneska je tam takový provoz, že jsem se sem sotva dostal. Zjistil jste něco? Ne. Co můj kolega? Kam se ztratil? Šel si pro kávu. Když odcházel, řekl jsem mu, aby mi přinesl taky. Nevím, jestli mě dobře slyšel. Ten váš kolega je jako vy. Slyší jen, co chce. To mi křivdíte, pane doktore. Já slyším, co mi říkáte a dávám to zapsat. A doufám, že brzy nám to bude všechno jasné. Co je tohle? Vy jste nám tu chodil po stole? Ne, váš kolega, nesvítila zářivka. A, Vida. To je hezký člověk, ten váš komisař. Říká se o něm, že nosí paruku. Je to pravda? Možná jsem na něj zlý, jen proto, že mi letos neposlal pozvánku. Snad se ztratila na poště. A vás to mrzí? Mám rád ty silvestrovské večírky. Hosté se líbají pod melím, vyprávějí se nové vtipy. Dámy se mohou pochlubit svými šperky, tančit se svými milenci, představit je manželům.
Vy jste ženatý, pane inspektore? Ano, totiž byl jsem. Třikrát. Zřejmě o mě ženy stály. Buďte tak laskav, posaďte se. Já vlastně nevím, proč jsme vás obtěžovali právě na Silvestra. Chtěli jsme si jen vyjasnit některé maličkosti. Hlavně, jak to bylo s tím psem, nebude vás vaše paní postrádat? Ne, má paní mě nepostrádá. Dobrý večer, Belmone. Vezmeš si? A co káva pro pana doktora? To je tahle. Když je to káva pro pana doktora, tak je pro pana doktora. Radši bych ji snad neměl pít, jsem je tak dost nervózní. Ale děkuji vám, děkuji. Začali jsme tady s panem doktorem mluvit o tom psu. Aha, ale počkejte, o jakém? Ten pes vás nějak zajímá. No, musím říct, že mě se také zdá ta otázka vedlejší, ale to víte, musím číst, co mám ve spisech. No dobrá. Tak prosím, večer 3. jste se procházel se psem vašich sousedů, manželů Brynettových, je to tak? Ano, no, správně, správně, jako každý večer, mám si rád. Ale když máte rád psy, tak proč si psa nekoupíte? Má paní je nemá ráda, má radši kočky. A máte kočku? Ne, dělají nečistotu. Žena by chtěla kočku, která by byla čistotná. Kočka je čistotnější než pes. Nejvíc svinstva nadělají kanáři. Má žena je také nechtěla, ale já jsem se nedal. Někdy se to podaří, že se nedám. Jo, tak, tak, tak. Sousedů pes. A jak se jmenuje? Brine. Ne, ten pes. Tango. Ano, je to tak, Tango. Irský setr. Tihle psíci mají skvělý čich. Jsou to honící psi. Já vím, výborní honící psi. Jsou honící psi, když je někdo vezme na hon. Tango je spíš takový psíček na hraní. Tango, to se píše jako tango? No jistě. A jak by se to mělo psát? Snad jako foxtrot? Ve všech svých výpovědích uvádíte, když jsem našel mrtvé tělo a nezmiňujete se o psovi. No a co? Tělo měl objevit spíš ten pes, že ano? Ale... Ne, počkejte, jak to vlastně bylo? A to jsem ten spis studoval celý večer. V tom hrozném provozu? Ne, ne, máte pravdu. Pan Brine vypověděl, že toho večera s vámi Tango nebyl. Říká, že jste si ho obyčejně bral na procházku, ale ten večer, že ne. 3. večer Brine. Tatík Brine už neví, co říká. Moc pije. No, to je dost možné, já to připouštím. Pak ale paní Henriette Forová, obchodnice v čísle 12, taky asi neví, co říká. Marcel Espery v 16 zrovna tak... Prostě v celé čtvrti vy jediný víte, co říkáte. Podle vás, komu mám vlastně věřit? Jim. Víte, doktore, já proti vám nic nemám. Nejsem nijak zaujatý, nemám k vám vůbec žádný vztah. Protože kdybych měl mít nějaký vztah ke všem lidem, kteří projdou touhle kanceláří. Tak řekněme, že jde o averzi. Pane Martino, dvě holčičky byly znásilněny a zavražděny během 8 dnů. A já chci vypátrat, kdo to byl. Jestli vy nebo někdo jiný, to je mi naprosto jedno. Ale kdepak? Vůbec ne. Ale ano. Vůbec ne. Když vandrák někde znásilní dvě holčičky, to je běžný zločin. Kdežto, kdybych to byl já, doktor Martino, notář, to by bylo něco úžasného pro kariéru policajta. Novináři, reportáže, rozhlas a televize. Že je to tak? No, řekněte. Poslyšte, nechcete nakonec vyslýchat vy mě, co? No dobrá, řekněme, že jsem posedlící žádostí. Jenomže manželé Brynettovi, paní Forová, pan Espery, proč by vám chtěli přitěžovat? Že jsem bohatý, že mám velký dům a krásnou ženu. A jim se zdá, že si to nezasloužím. Nejsem zvlášť inteligentní ani zvlášť hezký. Průměrní lidé se smíří s úspěchem lidí výjimečných, tleskají géniům, šampionům, ale úspěch jednoho z nich je podráždí, že je to nespravedlivost. Jistě jste dostal spoustu anonymních dopisů. No, ne víc než jindy. Tedy ne o mnoho víc.
Víte, Francouzi rádi píší policii, za to já nemohu. Ano, dostal jsem spoustu dopisů, že děláte daňové podvody, machinace s pozemky a podobné maličkosti. A samozřejmě znásilnění. A někdy se v nich dokonce naznačovalo, že vaše paní snad vás naváděla. A nebo že se na to dívala. Naopak v žádném z dopisů se nemluví o tom, že byste byl průměrný člověk. Výstřední to ano, ale ne průměrný. Každopádně dva očití svědkové tvrdí, že třetího jste sebou neměl psa. Ne, ne, ne. Jak to, že ne? Dovolíte? Neříkají, že jsem neměl sebou psa. Říkají jen, že ho neviděli. Je to potrženo. Belmone, podívej se na to. Co je to za nesmysl? Pan doktor Martino má pravdu. Neříkají, že tam pes nebyl, říkají, že ho neviděli. No a co, není to totéž? Není, to vůbec není totéž, ne. Říkají, že ho neviděli. To může stejně znamenat, že tam byl, jako že tam nebyl, je to tak? Promiňte prosím, v čem je tedy rozdíl? Kdyby tam byl s vámi pes, musel by to tělo najít on. Opakuji, v čem je tedy rozdíl? To je pravda, v čem je rozdíl. Přece pes nám netelefonoval. To ne. Já mu o tom neřekl. Hlejte, pane inspektore, když mě váš pan kolega zavolal, říkal, že se tu mám u vás zastavit. Jen k vám na chviličku zaskočit. Já už jsem tady přes hodinu, nikdo se mě nezeptal, jestli mám nějaký program. No a já mám. Vlastně spíš měl jsem. Ano, máte pravdu, doktore, ale bohužel obávám se, že to bude trvat trochu déle, než jsme čekali. Ale když si chcete zavolat domů, beze všeho. Vytočte si napřed nulu a dostanete státní. Pojď, Belmone. Sedni si ke dveřím. Tak co s tím chceš dělat? A? Pěkně to na mě přehráváš. Belmone, podívej se na to, zapsal si to nepřesně. Chceš ze mě dělat hlupáka, nebo co? Nemáš drobný? A co do toho pořád pleteš toho psa? Podle mě to nemá ani hlavu, ani patu. Když notář tráví dobrovolně Silvestra na policii, to taky nemá hlavu, ani patu. Je to všechno zmatek. Tak udělal to podle tebe, nebo ne? Když čtu výpovědi, ano. A když ho vidím před sebou, nevím. Tak je to. Prosím, pánové, můžeme pokračovat. U nás to nikdo nezvedá, tak tedy můžete se vrátit. 22 hodin 05. Ne, díky, já mám svoje cigarety. Jestli máte žízeň, na chodbě je automat na nápoje. Inspektor Belmont vám dá drobné. Tu malou Ženevě v Lebají jste znal osobně trochu nebo dobře? Bylo jí 8 let, mně je 50. Muž mého věku nemůže znát 8letou dívku dobře. Podle výpovědí sousedů prý to bylo velmi živé a veselé dítě. Ráda se smála. A nebyla plachá. Tak, dala by se odvést kýmkoliv. Ano, jistě by se dala odvést kýmkoliv a zejména notářem. Ne, ne, to neříkám. Ne, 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 to neříkáte. Tak co mám vlastně napsat? Napiš a nebyla plachá. Ne, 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 napište všechno. Otázky a odpovědi. Jsou to odporné otázky a měli byste se vážně stydět. Já od této chvíle žádám, aby se všechno zapisovalo. Snad vás to donutí změnit tón. Tak dobrá. Stáří, povolání, rodinný stav. Blbost! Jméno, příjmení, povolání. Na to se mě ptali už 20krát. Jenže teď se na to ptám já. Když chcete, aby se všechno zapsalo, tak čekám na odpověď. Jmenujete se Martino? Ano. Jérôme? Ano, Jérôme Charles Emile. Notář Bitten de la Tréjobourmanche? Ano. Jste ženatý? Ano. Bezdětný? Bezdětný. Že jsou děti nečistotné?
Nemám děti, protože má žena je nemůže mít. Nemůže mít nebo je nechce mít? Řekl jsem jasně, nemůže mít. Mohli byste dítě adoptovat, když vyvádíte psa od sousedů. To jste řekl velmi taktně a noblesně. A co tohle svinstvo, tohle je noblesní, co? Když policie přišla na místo činu, našla malou Ženevě v Lobaji takhle, na břiše. Ležela na břiše a vy jste ji poznal? Ano, podle šatů, podle vlasů, vlastně nevím. To jsou policajské otázky. Jako by člověk nepoznal někoho odzadu, když ho viděl stokrát. Jistě. Počkejte, ano, právě kvůli těm šatům jsem si tehdy řekl, že musí být středa. Ta malá chodila každou středu bruslit. Počkejte. Ve středu třetího. Tatík Brine má pravdu. Nemohl se mnou vidět psa, protože ten už pobíhal po břehu. Ano. Zavolal jsem ho. A on pak šel s vámi. Ano, ovšem. Tango je chytrý pes. Taky myslím, že je chytrý. Povězte mi, Martino, vážně. Víte, proč tady vlastně jste? Nevíte. Jste tady, protože jste podezřelí. Ano, je to tak. Ze svědka jste se stal podezřelým. Tak postupně. V určitém okamžiku nastal takový posun, rozumíte? Ostatně toho jste si musel všimnout. Ani ne. Nechápu důvod toho posunu. Byly zavražděny dvě holčičky, doktore. Dvě děti. Ta první 25. listopadu na pláži v Saint-Clement a druhá 3. prosince na obecním pozemku u Žobůru, blízko vašeho bytu. Ukázalo se, na neštěstí pro vás, že v den první vraždy jste byl v tom prostoru a že v den druhé vraždy jste byl, abych tak řekl, na místě činu, protože vy jste objevil mrtvé tělo. A zavolal policii. Víte, doktore, tyhle stěny by nestačily, kdybych je chtěl popsat jmény všech vrahů, kteří tvrdí, že objevili mrtvé tělo své oběti. Logicky domyšleno je to normální, protože oni první o něm vědí. Vykládáte si velmi osobitě pojem občanské povinnosti, pane inspektore. Už si nevzpomínám, kdo řekl... Vy si nevzpomínáte na moc věcí. Kdo řekl, člověk ztratí pocit bezpečí, když překročí práh komisařství. Jakmile jen člověk vytočí vaše číslo, musí mu naskočit husí kůže. Tak dobrá, necháme zatím stranou ten váš telefon a podíváme... Ale proč? Ptám se proč. Ten, kdo tu bral telefon, musel jasně poznat můj hlas. To je fakt, ano. Jak vidím, když nějaké svědectví je pro mě příznivé, necháte je stranou. To je vše. Inspektor řekl, že zatím. Díky, Belmone. Tak, výborně. O čem dál? My se teď budeme bavit o psovi, o kanárech. Když dovolíte, tak o té první vraždě. Pobřeží u Saint-Clement. Není to tak dávno, jenom 5 týdnů. Ráno 25. listopadu v úterý na jižním pobřeží bylo nalezeno tělo dítěte. Pauline Valerová, 8 let, znásilněna, zavražděna, uškrcením. Muselo se to stát v tom bunkru. Utíkala a vrah ji dostihl na pláži. Téhož dne bylo zjištěno, že vaše auto parkovalo na zakázaném místě u přístavu, asi kilometr od místa činu. Zřejmě tam stálo celou noc a policejní hlídka zapsala jeho číslo 7.15 nebo 7.20. Je faktem, že hodinky strážníka Beržéra a desátníka Kereta se o několik minut rozcházely. Doufám, že kvůli tomu nebudete nic namítat. Jistě ne. Za půl hodiny potom objevili tělo holčičky. To už si nařídili hodinky? Poslouchej, já mám chuť hodit mu ten psací stroj na hlavu. To nejde, Belmone. To je proti předpisům. Řeknu vám, doktore, že je to svinstvo, ty předpisy. Už jste se mě na to 100krát ptal a já vám 100krát odpověděl. A protože nejsme na recepci, dovolte, abych vám řekl, pánové, že byste mě mohli oba vlíst na záda. Myslíte, že je nutné, abychom zapsali i tuhle poznámku? Myslím, že ne. Jak je ctěná libost.
Tak váš vůz stál v přístavu. A vy po celý ten čas, kde jste byl? Snad v bistru nebo u své sestry, už ani nevím. Pravda, zapomněl jsem na to bistro. Vaše sestra, bistro. Na neštěstí majitel toho bistra si nepamatuje, že by vás viděl. Vylučuje to. A pokud jde o vaši nemocnou sestru... Má zánět žlučníků. Znáte, co říká zákon. Svědek nesmí být příbuzný, ani společník, ani podřízený obžalovaného a tak dále a tak dále. I když vypustíme slovo obžalovaný, sestra je přece příbuzná. Když svědectví mé sestry není přípustné, tak proč váš kolega... Protože jsem policajt. Proč jí obtěžoval ve chvíli, kdy měla těsně před operací? A to mezi námi není právě vhodný čas. Doktor mi povolil 5 minut. Vy nejste se svou sestrou příliš za dobře? Předtím, než jste přijel do St. Clement, jste se hezkou domů neviděli, že? Od té doby, co jsem dala, se vídáme méně, no to je samozřejmé. Ale co má svatba mé sestry společného s vraždou malé Valerové? Možná inspektor Belmont tím někam míří, ne? Vzala si akademického malíře? Ano, malíře. Jistého van... Van Kempen. Jost van Kempen. Je to dobrý malíř. Odkud to víte, že Jost je schopný? Znám pár jeho obrazů. A právě kvůli tomu van Kempenovi jste se neviděl se sestrou. Tedy až do té návštěvy v St. Clement. Někdy se vídáme potají. Kvůli jejímu manželovi? Ne. Pravda, vaše žena s vámi nejela do St. Clement. Měla jistě toho dne na práci něco jiného. Sestra a má žena se jaksi nesnášejí. Chtěl jste říct, vůbec ne. To je těžké. Velmi složité. No, zpočátku to snad šlo, dokonce výborně chodívali do kina a na výstavy. Myslím, že si dobře rozuměli a pak Jost začal mít jako malíř dobré jméno. No a pak od té doby, jak to říct? Vaše žena začala vaší sestře závidět. Že si vzala umělce. Řekl bych, že moje žena myslela, že to je typ muže, kterého si sama měla vzít. Vzít si umělce, ne právníka. Ano. Muže, o něm se mluví. Možná, že brzy se bude mluvit o vás, Martino. Povězte, byl jste v tom bistru dřív než u své sestry, anebo jste tam šel až potom? Potom. Sestra mi připadala vyhublá, velice unavená, deprimovalo mě to, šel jsem si na skleničku, nedával jsem pozor, zaparkoval jsem svůj vůz na nevhodném místě. A v nevhodné chvíli. A jak dlouho jste seděl v tom bistru? Nevím přesně jak dlouho, ale řekl bych tak hodinu. A potom? Potom jsem se vrátil ke své sestře. Přímou cestou? Téměř. Téměř. Ale ne hned, Martino, ne hned. Nejdříve jste se šel projít směrem k majáku. Ten maják je krásný, že? Ano, fakticky. Zašel jsem si k majáku. Na procházku. Právě jste to řekl, že maják San Clement je moc krásný. No tak, šel jsem se na něj podívat. Spousta lidí přijíždí až z Paříže. Dobrá, podíval jste se na maják. A co potom? A potom? Co potom? Co jsem podle vás měl dělat? Už jsem vám to řekl. Nechal jsem vůz v přístavu a vrátil jsem se ke své sestře. Do její vily. Po pláži. Po pláži. Ano, protože když jdete pěšky od majáku k její vile, musíte naprosto nutně jít po pláži. No ovšem. To je zcela jasné. Ale zcela nejasná je vražda Pauline Valerové. Ten, kdo ji spáchal, musel určitě přejít po pláži. Musel určitě přejít po pláži, jako ten, kdo znásilnil malou Genevieve Le Bailly, musel určitě... Jste trapný. Proč říkáte, ten, kdo spáchal vraždu, znásilnil, zavraždil? Tak pojmenujte ten přízrak. Řekněte doktor Martino notář, když jste o tom tak přesvědčen. Ne docela, Martino. Ne docela. Proto jste ještě tady. Jsem tady zcela dobrovolně. Protože mě váš kolega sem pozval. A teď odejdu. Sedněte si, doktore, zůstanete pěkně tady. Jak to? Jak to, že zde zůstanu?
No, když je to tak, dejte si pozor, dejte si pozor. Protože nemáte tolik řešení na výběr. Buď mě jednoduše propustíte, nebo vyšetřování, nebo mě předáte prokurátorovi. Nevím, jak vy se na to díváte, ale já bych byl pro vyšetřování. Můžete si zatelefonovat. Komu? Komu chcete. Například svému advokátovi. Máte právo zavolat, on nemá právo přijít. Tak je to. Nemám advokáta. Přesněji řečeno, už ho nemám. Trochu jsme se pohádali, když jsme hráli karty. Až vás předáme vyšetřujícímu soudci, budete potřebovat advokáta. Doktor Kalman, kterého jsem měl při posledním rozvodu, je výborný. I když jsem to prohrál. Když chcete být odsouzen na doživotí, dám vám telefon. Nebo vám inspektor Belmont půjčí seznam. Některého z nich budete jistě znát. Letos je tam jeden čínský advokát. Číňan mi dělá akupunkturu. Přál bych si, abych vás mohl propustit, Martino. Vlastně sám nevím proč. Já to zas vím, protože vás bavím. Ne, může se stát, že mě rozčílíte. Překvapíte. Třeba i zmatete, ano, to je možné. Ale dokud vás budu podezírat, že jste zabil dvě děti, je vyloučeno, abyste mě bavil, Martino. Kde je křížek, dá se volat i v noci. Tak vezměte špendlík, zavřete oči a bodněte na zdařbu. To nemyslíte vážně. Neměl byste zkusit zavolat domů? Snad to někdo zvedne? Ne, ne. Není to zvláštní? A co vy? Nejste také zvláštní? Trávit Silvestra debatou o sexuální vraždě? Starejte se o své věci. Jsem dost starý, abych zavolal své ženě, až budu chtít. Henry? Děkuju, tobě taky šťastný a veselý. Poslouchej, volal někdo do žobu teď v posledních dvou hodinách. Ano, počkej. 22, 72, 10. Aha. Aha. Díky, Andri. Buďte teda laskav a vyndejte všechno z kapes. No to snad ne. Vy jste se zbláznili. Všechno vyndat. Dejte to na stůl. Můžete se zas posadit, doktore. Ty taky, Belmone. Vaše žena? Tak jsem si ji nepředstavoval. Já také ne. To je škoda, je to vážně škoda, že jste nikdy nebyl v našem bytě. Líbě byste to chápal. Já jsem u vás byl. Ano, ale vy jste nic nepochopil. Snažte si vzpomenout na přesný plán našeho bytu. No, přízemí je... Ne, v poschodí. To podstatné je v poschodí. Není tam nic senzačního. Pan doktor neřekl senzační, nýbrž podstatné. Díky. Prosím. Nahoře nad schody. Není tam chodba? Ano. Dlouhá chodba. 15 metrů. Možná. Přesně. 3 pokoje. Jeden velký a 2 malé. Dětský pokoj, pokoj pro hosty a náš pokoj.
Dětský pokoj zůstal prázdný. Do pokoje pro hosty se nastěhovala má žena a v ložnici jsem zůstal sám. Mezi oběma pokoji je 15 metrů dlouhá chodba. Mnoho věcí může oddělovat manžele. Nevěra nebo nemoc či smrt. Mě odděluje od mé ženy chodba. Chodba dlouhá 15 metrů. Prostě tak. Ano, fakticky. Poušť dlouhá 15 metrů. A na konci té pouště jsou zamčené dveře. Nevíte, co je to klepat na dveře, které se neotevírají, pane inspektore? Tak... Ještě kávu? Ano. Ale tentokrát bych také mohl dostat kávu, ne? Mohu se také projít? On je báječný, opravdu zábavný. Ještě kávu? Vy si se mnou vážně nechcete pohovořit mezi čtyřma očima? Myslíte si, že jsem cvok? Naopak, myslím si, že jste velmi inteligentní, Martino. Umíte člověku zamotat hlavu. Vyslýchám vás ve věci znásilnění a vraždy dvou holčiček a najednou mluvíme o vaší ženě, o dlouhé chodbě a o dveřích. No proč ne? Jenže teď, když jste mě dovedl k těm dveřím, Martino, musíte je otevřít. Chci vědět, co se za nimi skrývá. Vždyť vy to víte. Nechcete mi to povědět svými slovy? Já jsem si ta slova opakoval řadu dní. Klidně se ptejte. Dobrá. Tak já vám řeknu, co je za těmi dveřmi. Madame Martino, Chantal Martino. A nechce s vámi žít. Jak dlouho už to trvá? Měsíce? Roky? Či dokonce od začátku? No, to zase ne. Tak kdy to začalo? Uprostřed naší svatební cesty. Co tomu říkáte, inspektore? Totiž zvláštnost našich sexuálních vztahů je v tom, že se velmi brzy narušili. 5-6 týdnů prudké vášně, jezdili jsme do venkovských hotýlků, bylo to zábavné. Pocit, že se člověk s něčím skrývá, že žije pro svou neřest. Ano, na tu neřest jsem stále myslel, když jsem pak seděl ve své kanceláři a jednal s klienty. Až do dne, kdy Chantal mě požádala o ruku. No a já tedy bych se na to neodvážil pomyslit. To ona. No, jak bych to řekl? O tom rozhodla? Vy ji nemůžete znát. Nikdy nejde rovnou cestou. Vždycky jen oklikou. A co dál? Co dál? Svatba. Benátky. Hotel Danieli. Ano. Tam se to všechno zhroutilo. Novomanželka celé dny trpěla hroznou migrénou a zjistila, že jsem posedlý sexem. Moje takzvaná perverzita ji překvapovala. Ale to také netrvalo dlouho. Pak cítila odpor, znechucení. Tak to pomalu odumřelo. Potom, po návratu do našeho domu, jsem zjistil, že stojím na druhém konci chodby a mám jen kartáček na zuby. No, chápete to? Snad ano. Prosím vás, co vlastně chápete, inspektore? Nic, zkrátka nic, nic. A jestli pak víte proč? Protože sledujete svůj příběh, ale ten můj je jiný. Ano, ale kvůli tomu jinému tady nejste. Já vám kašlu na migrény vaší manželky. Na váš kartáček na zuby, na pana notáře, jak stojí na chodbě.
Já vidím mnohem delší chodbu. Tmavou. A Pauline Valerovou. A Genevieve Lobayi. A chci, aby mě ta chodba dovedla na pláž u Saint-Clément. Chci, aby mě zavedla na obecní pozemek u Žobůru. Chci, aby mě ta chodba zavedla k vrahovi. Inspektore, já vám teď něco povím. Kdybych měl odvahu vraždit, nevraždil bych malé holčičky. To ne. Vy jste nikdy neměl chuť někoho zavraždit? Inspektor Belmoni možná někdy měl. Ani žádnou z těch vašich tří žen? Na nejvíc tu první. A když na to myslím, taky ne. Krásně vázela kytice. Takové ženy se nevraždí. To vážně nechápu, proč by ne. Vida, přišla káva. Tak jak to jde? No, dost dobře. Podívejte, Martino, všem se nám chce spát, tak se snažme to urychlit. Jdeme na to. Dobrá. No tak. Tělo malé Valerové našli ráno v 8 hodin. Lékař zjistil, že smrt nastala asi před 5 hodinami. Takže to bylo kolem 3 hodiny. Vy jste kolem 3 hodiny ještě obdivoval ten maják? Prosím vás, myslíte si, že jsem byl ve 3 ráno u majáku? Co já vím. Škoda, že vás tam nikdo neviděl. No. Vaše sestra si nepamatuje, kdy jste se vrátil. A já taky ne, protože takovým maličkostem člověk nevěnuje pozornost. Povězte, když jste se tam procházel, maják byl v provozu a svítil? No samozřejmě, jinak bych ho neviděl. Byla tehdy hrozná mlha. Že by ani notáře do ní nevyhnal? No, ano. Dobrá. Ale vy jste se v ní přece procházel. A nezaslechl jste, že by tam někdo chodil? Ne, prosím. Nic jste neslyšel? Snad jenom příboj. Ano, příboj. A jinak nic. Ne. Žádné hlasy, vůbec nic. Nevzpomínám si. A to chcete, abych vám věřil? Je mi to fuk. No, nejsem žádná rotačka. Tak, zkrátka nic jste neviděl, nic jste neslyšel, ano? Moment, slyšel. Hlas nějakého opilce. Někde v dálce hulákal, že chce dobít zpátky kolonie. A příboj, hučení moře. A co Rackovi? Ne. A proč jste neslyšel? Protože tak pozdě k ránu Rackové dávno spí. Ano. Mezi chvílí, kdy vás nikdo neviděl odcházet, a chvílí, kdy vás také nikdo neviděl, jak se vracíte, uplynulo asi kolik času? Půl hodina, hodina? Asi tak. To stačilo na znásilnění a uškacení Pauline Valerové. V té zimě se člověk nějak musí zahřát. Tahle poznámka je velmi zajímavá. Myslím, že ji použijí při své obhajobě. Je moc, moc zábavná. To uvidíme ještě při obhlídce na místě činu. Ano, tam si to všechno vyjasníme. Vtipné, ano, velmi vtipné. Tak to už by stačilo. Přestaneš se smát, ty troubo. Poslyš, to byl dobrý nápad s tím počasím, vážně. Díky, Belmone. Nehledě k předchozí poznámce inspektora Belmona, ne moc vtipné, to uznávám. Ne, výborné. Opravdu výborné, že? Nezdá se vám to nepravděpodobné, že někdo chodí nocí v takovém počasí? A nezdá se vám to ještě neuvěřitelnější u 8letého dítěte? Ta malá Valerová tam přece musela chodit, když jsem ji měl zabít. Neměl byste, prosím, cigaretu, pane inspektore? Ne. Vy nejste moc dobrý hráč, co? Když já nehraji, Martino, já ne. Cílem mých otázek není nechat vás vyhrát balíček čokolády nebo letecký zájezd, ale zavřít vás na doživotí. Do basy nebo do blázince.
Tedy po třetí se vás ptám. Neslyšel jste něco, když jste se procházel u majáku? Ano. Pojďte dál, sakra. Omlouvám se, že ruším. Máš chvilku čas? Omluvíte mě na chvilku. Samozřejmě. A brzy se mi vraťte. Vezmi si plášť, jdeš za šéfem. Poslyšte, inspektore. Co jsem měl vlastně slyšet u toho zatraceného majáku? Signály, pane Martino. Výstražné signály. Váš šéf se trefil, to je fakt. Tentokrát mu to vyšlo, protože s tím psem to nikam nevedlo. A že malá Valerová byla venku ve tři v noci, také ne. To tedy vážně pohořel. A s těmi signály, no to tedy, klobouk dolů, pane inspektore. Ovšem, jen prozatím. Jak si to mám vysvětlit? Vypadá to jako kaviár? Má to stejnou barvu jako kaviár? Tak proč to není kaviár? Prosím. Omluvte mě, prosím. Dobrý večer. Dobrý večer. Chcete něco pít nebo něco k jídlu? Já myslím, že kvůli jídlu jste mě nevolal, pane komisaři. Ne, jistě, že ne. Ale jsou to už 3 hodiny, co jste ho stiskli. Stiskli, to není to pravé slovo. On se nám tam kroutí jako úlož. Ano. Pozoroval jsem, že většina sexuálních maniáků má nadprůměrně vysokou inteligenci. Jinak, jak by si to mohli vymyslet? Poslyšte, to jsou policejní odznaky, to je velmi zajímavý. Vy máte taky takovou velkou placku? A? Ta malá Valerová tam musela být, když jsem ji měl zabít. No. Kde pak jsem to přestal psát? Když vám řekl, že jste trouba. Divím se vám, Martino. No jo. Mluví se o znásilněných a uškrcených holčičkách. A vy nestrácíte humor. Uškrcených a znásilněných. A co jsem řekl? Znásilněných a uškrcených. Když řeknete znásilněných a uškrcených, řeknu ne. Když řeknete uškrcených a znásilněných, no tak to řeknu ano. Tedy možná ano. Na to dejte pozor. Pokud jde o mě, není to důležité. Ale otázky se mají klást přesně a správně. Je to tak? Co je? Podle všeho vás ta holka zavedla na tu pláž. No fakt? Ty malý holky jsou taky coury. Pak jsou z nich velký coury a nakonec starý coury. Vás coury obzvlášť zajímají, že? Ne, ty mě nezajímají. Spíš mě zajímá, jak na ně jdete. Se starýma nejsou problémy, ale s těma holčičkama to je horší, co? Tak povídejte. Řekněte, jak to děláte. A? Takhle na ně saháte? No. Ne? Ha. Ne? Ha. Jak se jmenuješ, kočičko? Polín? Polín. Hezoučkej jméno, zlatíčko. Co děláte, mě to bolí? Ty holčičky to taky bolí, moc je to bolí.
Vy jste se zbláznil? No, blázen seš ty. Hlavně s ním dobře zacházejte. Nesmí vědět, že jde o vyšetřování. Poslyšte, ten houslista hraje čím dál tím hůř. Neříkejte mu, že ho vyšetřujete. Ví to. Už půl druhé hodiny. Ajejeje. Kdybych mu to neřekl, tak by mi zdrhnul. Obě dvě si zabil, ty svině. Počkejte, až se vrátí váš kolega. Takhle, co jsem ho dělal? A nebo takhle? Ale kam pak jdeš? Malý holčičky, ty prase. Malý zadečky, dobytku. Ale já ti ukážu. Ještě se nevrátil, pan inspektor? Co tady pohledáváš? Tak co je? Tak dost. Tak to už stačí, já teď už jdu. Já chci jít domů. Já chci jít domů, krucinál! Martino! A vy tam nepuste ho ven! Kam to běžíš? No tak! Nechte mě, sakra! Martino, neblázněte to tak, pojďte! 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 Doktore, nesmíte takhle panikařit. Co vás to chytlo? Já vám přece neublížil. Jděte. Rozejděte se. Tady není divadlo. No tak. Nechte mě, sakra! Tak jsem nezletilej, budete mít z toho trable! No. Věda už se uklidnil. Kdo to je? Mladej Bertie. Bertie? Ano. Ukrát někde auto, japonský výrobek. A naboural ho na bulváru Edgar Kine. To bude mít tvůj otec radost. Tyhle ty japonský auta jsou taky na draka, vůbec mi to nejelo. Tak si měl radši ukrást francouzský, jak jsi se naboural? Do kandelábru, ale radši bych naboural Poldu, otce rodiny, tlustýho jako si ty. Líp si mě prohlídni, jsem jen trochu přitěl. Hledec. Poslouchej. No tak co je? To je dneska zatracená noc. A proč mi to říkáš? Protože nahoře Belmont zmlátil toho notáře. Co? No. To není od vás hezký. Nikdo vám nic neudělal. On mi nic neudělal. Až na to, že mě skopal. Nemohu vydechnout. Chcete, abych zavolal lékaře? Ne, pan doktor Martinový sám nejlíp, kdy se má volat lékař, jak by ne. Musím se dát rentgenovat. Bude to určitě dost vážné. Podejte mi to, já už se nějak poradím. Tak nemohli byste mě chvilku nechat na pokoji, co? Co se tu kolem mě pořád motáte? Už jsem řekl, že nemohu dýchat. No, tak co? Má pravdu, vypadněte. Jděte. Ty taky, Belmone. Jak to, že já taky? Už ses mi tady nadělal trablu dost. Co se děje? Jsem snad prašivý, nebo co? Podívejme se na ty trouby. Co tak zíraj? Ale největší trouba seš tady ty, protože kdyby ses nevrátil tak brzo, měl bys tady podepsaný doznání a všichni by byli nadšený, ne? Jo, jenže bohužel se nepřiznal. Škoda. Teď už jen musíte doufat, že jsem opravdu vinen. Protože jestli jsem zvrhlík a sadista, tak vám to projde. Jestli jsem je ale nezabil, pak je sadista mezi vámi. Tak dobrá. Trapná příhoda, co? Poslyšte, Martino, tak co vlastně chcete? Omluvu? Dobrá, já se vám omluvím. Prohlašuji, že nesouhlasím s metodami pana Belmona. Stačí vám to? Nestačí. Kam dal ten svůj seznam advokátů?
Máte v úmyslu podat žalobu? Jo, ublížení na těle před svědky. Před jakými? Kvůli šrámu na čele? Myslím, že mám radši Belmona. Cože? Říkám, že mám radši Belmona. Jsou dva druhy policajtů. Naivové a kreténi. Vy patříte k těm kreténům, protože já vám teď něco řeknu. Ten váš nápad s výstražnými signály, ten byl obzvlášť kretenský. Co ti můžete dokázat? Dokážete, že když jsem je neslyšel, musel jsem být jinde. No ano, tak jsem byl jinde, ale ne tam, kde si myslíte. Ne tam na té vaší pláži, ne. Byl jsem u děvky. Tak je to. U děvky jsem byl. Přesně tak. U děvky. Co se dá dělat? Nemohu trávit svůj život po chodbách, tak chodím k děvkám. Jsou opak mé manželky. Děvky jsou ženy, které vám poskytnou mnoho za poměrně málo peněz. Tak je to. A doslova. Vida půlnoc. Šťastný a veselý. Šťastný a veselý. Doufám, že se nebudeme líbat. Počkej, já to zařídím. Zapomněl jsi něco? Ne, ale přišla madame Martino. Chce mluvit se svým manželem. Co jí mám říct? Co jí má říct, Martino? Dobrá, promluvím s ní sám. Nechali vás tu pod mě, madam? Prosím, takhle je to lepší. Můj manžel je u vás už několik hodin, pane inspektore. Ano, já vím, madam. Obávám se, že to bude ještě nějakou chvíli trvat. Zatkli jste ho? Ne, jde jen o vyšetřování. A mohu vědět, proč? Asi nejsem povinen vám odpovědět, ale možná tušíte, oč jde. Obvykle mívám smysl pro humor, ale ten váš mě připadá odporný. Přišla jsem, abych viděla svého muže a žádám... Nemáte co vyžadovat, madam. Omluvte mě, nemám ve zvyku mluvit tímto tónem. A co mi brání mluvit s mým manželem? Nic. Vůbec nic, madam, až na jednu maličkost. Že on nechce mluvit s vámi. Nechcete si odložit? Ano. Račte. Chcete se napít něčeho teplého, kávu nebo čaj? Vzala bych si čaj, prosím. Mhm. Haló, Henry, mohl bys mi poslat na 60 čaj? Hm? Ano, čaj. No říkám čaj. Snad víš, co to je čaj, nebo ne? Dobrá, díky. Vážně se nechcete posadit? Víte, před chvílí to já jsem tu zásla. Díky. Pardon. Vy jste si přišla promluvit se mnou, madam. No tak mluvme. Ale o čem? Například o mně. Chcete říct o vašem soužití? To
toho slova bych asi neužila. Kvůli té chodbě? Tak on vám o tom řekl. A co dál? O Benátkách, o vašich pokojích, které dělí chodba. Rozumím. Ano, zajisté. Ale pro mě už to tak jasné není, protože vzhledem k tomu, co říká váš muž, a pak, co já z toho vyrozuměl, nebylo by jednodušší rozhodnout se pro rozvod? Snad i pro rozluku? Jak dlouho žijete v našem městě, pane Galiene? 6 let. Tak to už město znáte dost dobře. Představíte si, kdo jsem, když vám řeknu, že až do své svatby jsem žila ve čtvrti Saint-Louis. Dobrá čtvrť. V západní části. Rozumím, tedy elita. Ano, ale to ještě není důkaz bohatství. Boháči bydlí tam, kde můj muž. Moji rodiče často večeřili jen plátek šunky, ale za nic by se nepřestěhovali. Vám to připadá divné, že? Víte, moje rodiče bydleli 30 let v pokoji s kuchyní na periferii Paříže a nikdy se nepřestěhovali. Takže nechtěl bych, abyste si o mě myslela, že jsem netaktní, ale ten váš sňatek, tomu se snad ani nedá říci mladiství omyl. Mladiství? Ne. Po studiích, pane inspektore, jsem si mohla vybrat. Pracovat, ale kde a jak? Provdat se, ale za koho? A nebo být něčí milenkou? V našem prostředí se vždycky najde nějaký ten otcův přítel, který vás pozve do lázní nebo do Alp. Byla jste plnoletá? Ano, už déle. Ale zdědila jsem po své matce trochu hudebního nadání a směšnou počestnost. A najednou se objevil princ z pohádek. Že ano? Víte, já jenom udělala to, o čem sní celá generace dobře vychovaných dívek. Provdat se za Jeroma Martino, doktora práv, dědice notářské kanceláře. Jediného dědice? A sestra? Má přece sestru, ne? Ach, chudinka. Myslím, že jí dal jenom pár akcí a tu ubohou vilku. Tu v Saint-Clément? Vidím, že vám řekl spoustu věcí. Ne všechno. Dokonce se obávám, že to nejzajímavější vám zamlčel. Pan Martino je odporný, pokud nevystupuje jako notář Martino. Odporný. To vám tak překáží ten chudák na druhém konci chodby? Ano, drahá madam, přestože zřejmě toužíte potom, aby přišel o hlavu. Váš manžel před zákonem je pořád ještě nevinen. Prosím vás, nehrajme si se slovy. Ale to je škoda, některá jsou zajímavá. Řekněme například manželská povinnost. Martino těch slov často užívá a podle něho jste ji po svatbě neplnila zdaleka tak ochotně jako před svatbou. Je to tak? Je. A možná proto, že tehdy to ještě nebyla povinnost. Spíš investice. Proč jste tak najednou hrubý? Promiňte. Nevadí vám to? Když sama nekouřím, vadí. Díky. Abychom se vrátili k výpovědi vašeho muže. Bylo to na svatební cestě, kdy vaše manželství odumřelo. On užil toho slova odumřelo. A potom po návratu z Benátek najednou zjistil, že se ocitl na konci chodby. Je to tak? Ne. Tak od kdy máte oddělené ložnice? Už od štědrého dne před 10 lety. Vidíte, před týdnem jsme měli výročí. Dneska dostal strach. Protože je jeden z mužů, kteří vždycky doufají, že věci se nějak vyřeší, jestliže se o nich nebude mluvit. A má pravdu. Že doufá? Že se bojí.
Mandarinku? Ne, díky. Zvykli jsme si trávit vánoční svátky v Luvě u mého bratra Paula a u jeho ženy. Vlastně bylo to kvůli jejich dceři Kamile. Nemáme děti a v té době ona byla, jak bych vám to řekla, líbezná holčička. Bývají takové děti, které mají podivné kouzlo, takový magický půvab. Byl to velice příjemný večer a všichni jsme byli dokonale šťastní. Jak to má o Vánocích být? Kamila dostala krásné dárky. Ježíšek k ní byl opravdu štědrý. Byla okouzlená, možná i trochu vzrušená. Jerome se věnoval jen jí, měl oči jenom pro ní. Moje švagrová připravila výtečnou večeři. Má sice trochu maloměstský vkus, ale zdá se, že se jim to líbí, že jsou v tom šťastní. To je přece to hlavní. Jerome si stále povídal s tou malou a nikdo si jich nevšímal, nikdo se o ně nestaral. Byla to zkrátka taková rodinná pohoda. Takový klidný sváteční večer. Po večeři jsem si se svojí švagrovou prohlížela dárky. Knihy, které ona nikdy číst nebude a šperky, které já nikdy nebudu nosit. V jídelně už nikdo nezůstal, jenom Jerome a Kamila. Zapomněla jsem si jeden ze svých dárků pod stromečkem, tak jsem se pro něj vrátila. Jen tak, bez logického důvodu. Snad mě vedl jen jakýsi instinkt či intuice. Nevím. Byli tam. On k ní mluvil a ona naslouchala. Nemohla bych vám dost dobře opakovat, co jí říkal, ale mluvil s ní, jako by byla dospělá žena. Zdálo se, že mu rozumí. A pak vytušil, že tam jsem. Vzpomínám si na Kamilu. Na její úsměv. Neměl právo vyvolávat ten úsměv. Zkrátka jste nadále žili ve společném bytě, ale každý na svém konci chodby. Víte, ty věci pro mě nikdy nebyly žádný problém. Ta fyzická stránka manželství. Když si žena řekne, tak pro ně nemá význam. A i kdybych se snažila, aby se všechno zas urovnalo. Jsou věci, které nelze vymazat. Madame Martino, všechno, co jste mi řekla, může eventuálně vysvětlit, říkám schválně, eventuálně něčí chování. Jenže já jsem policista. Když mám obvinit Jeroma Martino z dvojí vraždy, potřebuji důkaz. Mámo. A on ji poslouchá. Ona je schopná mu tam namluvit kdo ví co, a on poslouchá.
Víte co, půjdu na toaletu a podřežu si žíly. To neříkejte. Takhle se nemá mluvit ani žartem. Víte, je pozdě v noci. To už člověk neví, jestli bdí, anebo sní. Neví vlastně, co dělá. Inspektore. Můžete mi nyní sdělit svůj názor? Můj názor, madam, není důležitý, protože nemůže nijak změnit váš názor na věc. Ano? Doktor Martino říká, že si podřeže žíly. Opravdu? Tak co vám řekla madama Martino? Máte rád bahení koupele? Bahení? Co vám zase řekla manželka? Mohl jste si to přijít poslechnout. Mohl jste slyšet každé slovo, které mi řekla, ale vy jste nechtěl. Měl byste vědět, co vlastně chcete. A vy víte, co chcete? Ano. A nejenže vím, co chci, ale také vím, co vy nechcete. Dobrá. Tak, abychom si osvěžili paměť, vrátíme se k tomu večeru třetího. Ten večer šlo o Valerovou? Ne, o Ženevě v Lobají. Ten večer nemám rád. Nudí mě. Už jsme si všecko řekli. Ba ne. Proto jsem se ptal, jestli máte rád bahení koupele. Tu malou Ženevě jste tehdy našel ve výkopu, ne? Jaké vlastně bylo počasí? Počasí, už je to tady. Myslím, že předtím ve dne byla hrozná bouřka, vzpomínáte si? Ne. V tom výkopu bylo hnusné bahno. Vážně to nechápu. Mohl jste jít na procházku kamkoliv a zabrousil jste zrovna tam. Ano, zrovna tam. Tam jsem objevil to tělo. A jak jste to udělal, že jste je objevil, Martino? Chodil jste na chůdách? Ne, toho dne ne. Ale v tom prostoru se nedá nic vidět. Absolutně nic. Je tam trní jako křivy. Je mi velice líto, ale nevím, kam tím míříte. Jak to, že ne? Nejsem schopen sledovat vývoj vašich úvah. Prostě velmi lituji. Ale vy moc dobře víte, jak to myslí Martino. Podívejte se. Obecní pozemek, kopřivy, výkop s mrtvolou a ten lesíček. Jak to, že jste se mi nikdy nezmínil o tom lesíčku? A co vy? Proč mi nechcete říct, co vám říkala moje žena? Na podrážkách malé Lbají bylo spadalé listí. To mohlo spadnout jen se stromu. A na obecním pozemku je jediný strom a ten je suchý. Takže holčička přišla z toho lesíku. A vy? Jak to já? Přišel jste ze Žobůru nebo z toho lesíku? Ale nevzpomínám si. Ale už byste si jednou mohl konečně vzpomenout, Martino. Spadané listí, lesíček, Žobůr. Všechno je to úplně absurdní. Vůbec ne. Jedna věc je mnohem absurdnější. Že pan Martino cestou domů najde mrtvolu. Prosím? Běžel jste přece hned domů. Proč pak? Protože jsem našel to tělo. Ale proč jste se vracel domů? Telefonovat. Tam poblíž jsou dvě telefonní budky. Tak se ptám, proč jste se vracel domů? To vlastně nevím. Byl to pro mě šok. Šok. Slyšela vaše žena, jak se vracíte? To já nevím, jestli mě slyšela, nebo co. Kašle na mě. Já ji nezajímám. Prostě nezajímám. Vrátil jste se domů. Telefon je v přízemí, vy jste šel do patra. Proč pak? Šel jsem rovnou do koupelny. Telefonovat? Chtělo se mi blít, měl jsem sračku. Stačí vám to, jo? Ano, to tím šokem. Ano, správně, to tím šokem. Ano, muselo to být tím. Povězte, Martino, kolik vlastně máte nepromokalých plášťů? Takových jako tenhle. Dva. Dva!
Stejné či podobné? Samozřejmě, že jsou stejné. V těch pláštích je výběr ze dvou druhů. Buď jsou s páskem nebo bez pásku. Já mám radši ty s páskem. Líp mi padnou. Co pak se děje? Je vám zle? Jsem v pořádku, příteli. V pořádku. Už mi nic není. Pokračujte. Jste bledý? To nic není, Galiene. Vy rozhodně také nejste už moc svěží, že ano? Dobrá, přestaňte chodit kolem horké kaše. Mluvili jsme o večeru třetího, tak co jste se chtěl dovědět? Řekněte mi jasně, co jste se chtěl dovědět. Co jste dělal v tom lesíku? Co jste dělal v tom lesíku, co jste dělal v Saint-Clément, to je vše. V Saint-Clément, jak jsem měl čas sdělit, jsem tehdy byl s děvkou. Dobrá, tak jméno té holky, Martino, v kterém jste byli, hotelu? V žádném hotelu. Byla to děvka, co bere chlapi do auta. Motorizovaná. Znáte, ne? To je špatné. Proč? Tohle tvrzení neobstojí. To není tvrzení, to je alibi. Chabé alibi. To vám trvalo kolik hodin? Do 2 hodin ráno, než jste mi řekl, že chodíte s děvkama. Jenže vy mi tady už od začátku lžete, příteli. Churavá sestra, kterou zřídka vídáte. Hodina strávená v bistru, kde vás bohužel nikdo neviděl. Procházka k majáku a pak další procházka k majáku. A pak nakonec neznámá holka. Povězte, Martino, kdy mi řeknete něco, čemu bych mohl věřit? Mluvila s vámi o Kamile. Povězte, přišla vám říct právě to. Důvod, proč chci znásilňovat děti. Vyprávěla vám o Kamile. A teď je vám všechno jasné, vidíte? Ano, to je vaše velká šance. Teď jsem ten odporný zvrhlík, co svádí holčičky. Je lehčí vidět to takhle, nežli chápat nešťastnou lásku. Co je to s vámi, Martino? Ha? Co je to zas? Neříkal jsem přece, že jste zvrhlík, který svádí holčičky. Chtěl jsem s vámi mluvit o vašem plášti, jinak nic. Ano, máte pravdu. Mluvme radši o pláštích, to je důležitější. Ovšem, ještě, že máte 2 pláště. Co jste udělal s tím druhým? S druhým? Ano, s tím, co jste měl na procházce. Odevzdal jsem ho policii. Bane, Martino. Ten, co jste nám odevzdal, byl netknutý. Bez stop bláta, kopřiv, nic, bez poskvrnky. Takže co? Takže vy nám stále jen lžete, Martino. Vy jste se nešel domů vyzvracet. Převlékl jste se. Vážně? A proč? Protože váš plášť byl od krve. No všemže, chtěl jsem poznat, kdo to je, tak jsem se k ní sklonil. Ale Martino, už jsem vám to řekl, ten plášť, co jste dal policii, byl naprosto čistý. A ptám se proč, protože ten druhý ze žobůru, to je tenhle ten. Nemáte žádný důkaz? Mám. Lístek z čistírny, kam plášť dala vaše žena. Vražda ve čtvrtek, hned 2. dne pak čistírna. Vrah naprosto bez poskvrnky, bezvadně čistém plášti. Ne, tak to nebylo. Jak to bylo, Martino? Nemyslel jsem, že půjde až takhle daleko. Ano, zřejmě vás nemá moc ráda, příteli. Ne, to je fakt, nemá. Musím říct, že v tomto směru se to zdá až groteskně. Zabil jste Valérovou? Ano. Albaji? Ano. Obě? Tak, obě. Ano. Zabil a znásilnil. Byl jsem to já. Jste ochoten se ke všemu přiznat? Vždyť jsem se přiznal.
Galien, bravo, kamaráde. Tak vaše vytrvalost prý přinesla ovoce. Poslyšte, no. Jak to vlastně bylo s tím Belmem? Neřekli mi... Ale nic, co by stalo za řeč. A co Martino? Adam mi právě zapisuje jeho doznání, a pak... To je... Ano. A není zoufalá? Ne, je statečná. Tak za mnou, za mnou, za mnou! Pomalu! Promiňte, madam, musíte mít 5 minut strpení, než složíme ten vůz. To nevadí, mám dost času. Díky, madam. Tak dělej, pojď, pojď, pojď. Stůj! Počkej, počkej. Hele, pojď se podívat. Co to je? To je krev, kamaráde. Hej, Galiene! Máš chvilku čas? Pojď se na to podívat, prosím tě. Čí je to kára? Nějakýho Žabléna. Celý večer nás otravoval, že mu ten vůz ukradli. A kde je teď? Nechali jste ho odejít? Ne, ne. Volali jsme mu. Sedí nahoře v kanceláři. Co Martino? Jaký Martino? Doktor Martino. To je případ inspektora Galiena. Doktor Martino. No a potom jsem přenesl tělo, nebo spíš, pak jsem odtáhl tělo. Myslím, že inspektor Galien má radši slovo odtáhl. Odtáhl jsem tělo od lesíku k tomu výkopu. To, čemu říkáte lesík, je les u Žobůr. Protože já potřebuju místní názvy. Ano, dobrá. Napište tam les. Les u Žobůr. Tak tamhle ten je pravý vrah. Člověka to sevře a nepustí. Teď už to znám. Přizná se ke dvěma vraždám, aby tomu unikl. Těm všem trapnostem. Kdyby nebyl přišel, spokojili jste se mnou, že? To se stává, Martino, a buďte tak laskav a jděte odtud pryč, hm? Vezměte si svůj plášť a vraťte se na svou chodbu. To jste chtěl říct. Vypadněte, Martino.
Ještě snad jsem se vás chtěl na něco zeptat. Totiž, kdyby to bylo nevyhnutelné, naprosto nevyhnutelné, byl byste předvolal jako svědkyni Kamilu? Jakou Kamilu? Galiene! Prvního ledna, 7 hodin ráno.